Zlomky, úvodní seznámení, strana 63 cvičení 2. Přečteme si zadání. Zlomky porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. Co budu porovnávat přímo zlomky? 1 čtvrtinu s jednou třetinu. Tady v úvodu si myslím, že je video, které nám. Trošku tuto problematiku přiblíží. Koláč rozdělený na čtyři stejné části, jedna část, Tereska říká jedna čtvrtina. Zapsáno zlomkem, zlomková čára, na, nahoře jedna část, ze čtyř dole. Takže jedna čtvrtina. Podíváme se dál. Stejný koláč rozdělený na dvě části, čili na poloviny. No a... Do Matýsek říká jedna polovina. Jedna lomeno dvěma, zlomková čára, nahoře počet dílů z kolika dílů. Jedna část ze dvou stejných, jedna část ze čtyř stejných. No a když to máme porovnat, no když se na to podívám, tak to vidím. Tak to vidím jasně, že jedna čtvrtina je méně než jedna polovina. Jedna polovina je více než jedna čtvrtina. No a pomocí matematického symbolu jsme porovnali jednu čtvrtinu s jednou polovinou a čteme že jedna čtvrtina je méně než jedna polovina tohle se nám hodí ve cvičení dvě. Takže jedna čtvrtina, ale porovnaná s jednou třetinou. No, já bych řekl, když se na to dívám, že ta jedna třetina je více, čili jedna čtvrtina je méně než jedna třetina. Samozřejmě, když stejný koláč rozdělí mezi čtyři děti, tak každé z těch čtyř dětí dostane méně, než když ten samý koláč rozdělím jenom mezi tři děti jedna polovina, jedna čtvrtina. Jedna polovina je víc než jedna čtvrtina. Jedna osmina porovná nás jednou třetinou. Jedna osmina je méně než jedna třetina. Vždycky se podívám tady na to znázornění. Jedna desetina, no to je hodně malinký kousíček. Ten je menší než jedna pětina. Jedna sedmina, jedna osmina. Tak, když něco rozdělím na sedm částí, tak ta jedna část bude ano větší, než když to rozdělím na osm částí. Jedna sedmina je více než jedna osmina. Jedna desetina porovnaná s jednou třetinou, tak to je jasné. Tohle je malinké a tohle je daleko, daleko větší. Jedna desetina je menší než jedna třetina. Jedna osmina s jednou šestinou. Když něco rozdělím jenom na šest částí, tak ty části jednotlivé jsou větší, než když to rozdělím na osm jedna osmina je menší než jedna šestina, no a tady jedna třetina, vidím jasně, je více než jedna devítina. Podíváme se, všechno svítí zeleně, takovým porovnáváním těch znázornění jsme zvládli tuto docela obtížnou úlohu.